mašinu, počkej. Počkej, ne. Kážu, že přidám flamr, vole. Flamr. No, ty pičo, ty jsi jako v televizi. Počkej, debílku. No, ne, světlo je lepší. Počkej, ne. Jo, dobrý. No, ty vypadá jako slivec. Ne. Počkej, voda, píš. Počkej, počkej. Počkej, ne. Počkej, ne, mentále. Dobrý, no, já to mám. Pecky. Ne. Režim videa, počkej. To už no. Je dva daty. Teď. Ještě je pořádně. Dělá, ne. Tak to byl mazec.